Ahoj, sledujete kanál Dva Tátové, já jsem David a dneska vás v tomhle videu vezmu na Zlínsko, do továrny na výrobu bot. Já jsem si vyprosil u značky Belenka, jejíž barefootový boty jsem si dost oblíbil a nosím je, stejně jak já, tak i Michal, aby mě vzali a ukázali mi, jak se ty boty vyrábějí, protože i vy, jak bylo znát z Instagramu, máte spoustu otázek, takže dneska video o tom, jak se vyrábějí boty. A mám dneska štěstí, protože jsem přijela i zakladatelka značky Lenka. Ahoj. Ahoj. Lenko, tady to strašně moc voní kůží, mě teda voní i lepidlo. Jak se cítíš ty, když seš tady a můžeš koukat pod ruku ševcům? Tak jako určitě to tu voně lepší, jako už potom ty použité topanky, rozhodně. Ano, chápu. A je to tu velmi zaujímavé, takže super, doufám, že vám se to páčí. No a je to pro tebe emocionální být tady? Určitě, keď to vidíme, jak se rodí ta bota, tak je to fakt super. Tak možná byste tomu nevěřili, ale tohle všechno, co tady vidíte, tohle rozložený pucle, jsou ve skutečnosti vlastně tyhle boty, který má na sebe Lenka. A já tě poprosím, Lenko, jestli nám teda jako řekneš, jak se tohle pucle skládá. Toto je vlastně prezidiel topánky, toto je jazyk, toto jsou vlastně ty bočné části, které je učitá. A tohle je teda nůž, který se vlastně také přiloží na tu kůži a tou mašinou se stlačí a tím se vysekne kus té boty. Přesně tak. Tohle jsou šablony, puclíky na boty a teď teda materiály. Tak z čeho se šijou boty vaše? Tak buď máme kožené botičky, které vlastně mají aj kožený vnitř, aj kožený počítku. Ale takisto myslíme aj na vegánov, alebo naše vegánske publikum a robíme aj textilné botičky, takže tie majú vlastne vrchový textil a takisto aj podšívka je textilná. A tohle jsou teda všechno podešvy pro boty Belenka, jo? A v takhle, jak tady máte rozdělení, tohle je 40, jsem koukal, tak takhle je dostanou ševci a už na to potom přišívají, nebo první jak je dostanou potom... tady dámy, aby je očistili, odmastili, což dělají teď. Takže oni sama se třou, protože jestliže ta podešev se vyrábí u výrobce podešví, tak má takovou kovovou formu, kterou musí vymastit buď silikonem nebo nějakým jiným přípravkem, vstříkne do toho tu směs a z logiky věci na té podešvi malinko té směsi vždycky zůstane, toho mastidla. A nám by na tom potom nedrželo lepidlo, takže první musíme očistit velmi důkladně a natíráme první vrstvou lepidla. Všechny barefootové podrážky jsou v podstatě těžší jako podrážky na klasických topánkách. My každou šaržu podrážok, která nám vyjde, testujeme v laboratorním prostředí kvůli tomu, aby jsme byli si 100% jistí, že vydrží naozaj podmínky, které musí. A protože ta podrážka je podstatně těžší, tak ta zmes musí být podstatně kvalitnější. Tak tady se na stélky natiskává logo, teda natiskává, razí se, nebo co se s tím dělá? Zažehluje. Zažehluje, takže to jsou zažehlováky. Aha. Aha, a to už je tada finále takhle. Jaký to je takhle vidět svoje jméno? Co, těbe by se to nepáčilo? Páčilo. Tady na té mašince probíhá kosení dílků, to znamená, že se to jakoby zbrousí, aby ty obě strany byly hladký. A když to potom ty kousky boty na sebe lepí, tak aby tam nebyly žádný hrbolky. No a tady to už je šicí dílna. A tady jsou takovýhle krabice, který mají jednotlivý čísla. Paní mi tady prozradila, že všechny krabice, které mají stejný číslo, tak tohle je vlastně jeden model boty. A tady sedí ženský, který ty boty šijou. A když některá z nich už má svoji část toho práce hotovou, tak jí zasvítí kontrolka, tohle tu bednu dá vlastně pryč na spodní část pásu, hotovou bednu pošle sem a dostane novou prázdnou bednu nebo s rozpracovanýma kouskama a do té vlastně jakoby dělá tu svoji část práce a prej teda se jedna bedna různě rotuje mezi jednotlivýma šičkama, takže to nemá úplně jako logiku, ale oni se s tom vyznají. Kvalitně ušité, nesmí to nikdy nic trčať. Ono se to všechno ještě potom pěkně upravuje na konci, takže dáváme si velký pozor na kvalitu, protože naozaj chceme, aby naše boty byly 100%. Co dělá ona tady, tak to nahřeje a vytvaruje to do tvaru. Když materiál je pevný, tak on si udrží potom ten tvar. Tak tu vidíme, že ako je barefootové kopyto krásně rovné, prirodzené.
má zero drop, takzvaný, to je taký termín perfut. Nemá zvýhnutý opätok ani stičku, ako to môžeme vidieť vlastne u tohto nevertikového kopyta. Tohle ševcovský kopyto má aktuálne teplotu 130 stupňů a tady pan obuvník na něj dá vlastně základ té boty, tou teplotou se to roztáhne, tvarování, tou teplotou se to roztáhne a jak vidíte, tak to kladívkem začistí, aby ty švy nebolely, netlačily. No a potom už ta bota jde ještě na dočištění a potom nalepení podrážky. Na výrobní kopyto. Aha, ještě výrobní kopyto, tamhle zádu, jasně. Tady se paří, jo. Tak pánové se mají tady v práci paří. Tady ta bota tady projede, nahřeje se a tady je pán s pneumatickým kladivem a rozklepává švy. Tady dáme na naše lepidlo na podešvy, pak se bota dá do téhle pece, rozpeče se a pak se dá podešev a bota do další pece a tam se lepidlo, které se nanášelo na tu podešev na začátku, rozpeče a pak se to slepí dohromady. Nemotají se vám potom už na konci šichty ruce. Lenko, asi úplně běžný smrtelník nemá to štěstí, že může v ruce držet krabici, na který by bylo jeho jméno. A ty úplně nejsi z rodiny, která by byla obuvnická. Jak ses k tomu vůbec dostala, že dneska jsme tady v továrně vyráběli tvoje boty? No je to pecka, čo? No je to pecka, ale mě právě zajímá, jak se k týhle z té pecce normální ženská jako ty dostane. No bylo to tak, že cez děti. Ja som mala najprv svoj nosiče, svoju značku, že Lenka Carrier a od tej sme sa potom nejak tak spojili s mojim terajším spolumajiteľom a kolegom výborným Jurajom, ktorý je skôr tou hlavou a mozgom tohto všetkého a vlastne založili sme značku Be Lenka a ja som trošku tak chcela možno tak sebecky, aby tam ostalo niečo z toho môjho, čo vlastne nieslo to moje meno, aj tá predošlá značka, tak nejak tak sme sa na tom zhodli, že takto by to mohlo fungovať, že Be Lenka je také pekné, že sa s tým bude dať v budúcnosti aj pekne pracovať, be barefoot, be happy a tak ďalej, že budeme používať hlavne to be už v budúcnosti. No takto, nejako to vzniklo. No a to je ten ta marketingová věc, která samozřejmě je jakoby příjemná, protože to působí sympaticky. To musím říct, že mě to na první pohled jako zaujalo. Jsem říkal, cítím v tom něco slovanského, což je dobrý, protože většina barefoot bot je s anglickým názvem, takže chválím. Ale ta moje první otázka směřovala taky hlavně jakoby k tomu vůbec artiklu, jakože většina maminek na mateřský dovolený začne batikovat, nebo háčkovat, nebo plet s medvídky a ty se spustila teda do nosítek a do bot. A mě zajímá vlastně, kdy ti to jako seplo v hlavě, jestli jsi řekla, chci vlastní barefoot boty, to je dost spontánní nápad. Jasné, no, tak věř, já bych jsem toho moc neuplětla, co si budeme hovorit. Jo, pravda, pardon. Pojď, tak vlastne ja som začala svoje detičky obúvať do barefoot topánok a potom som si tak povedala, že prečo by som to neskúsila aj ja. Tak som si jedny barefoot topánky objednala a prišlo mi to, že wow, že však to je úplne super, také pohodlie, na nohách nemusím nič roztláčať, dva dni trpieť alebo aj týždeň, že kým si tie boty rošlapem. No ale na tom trhu barefootovom mi tak stále niečo chýbalo, niečo také funky, niečo také pekné, farebné a možno ešte niečo takového. Niečo také. Horčicového. Niečo také, presne. No a vlastne vtedy mi tak napadla myšlienka, aj teraz s Jurajom, že prečo by sme si neurobili svoje vlastné barefoot topánky. Mm-hmm.
Tak dneska je tady máme, dneska se tady vyrobilo, kolik to bylo? 600 párů. 600 párů, což je teda úctyhodný. A mě teda zajímá vlastně, když jsi nebyla spokojená s tím, co trh nabízel, tak kolik teď, když koukáš na tu botu hotovou, kolik je tam toho tvýho, kolik je tam toho od tvýho společníka, jak moc vlastně může člověk svým názorem nebo svým vkusem ovlivnit tak složitou věc, jako je výroba boty, protože to má svoje pravidla, šéfci ti do toho asi taky předpokládám dost mluvěj. Určitě, tak máme skvělých spolupracovníků tu v továrni, kteří nám dávají svoje myšlienky a skúsenosti, které si velmi ceníme, ale teda ty farby a ten design, to je naša věc, kterou vlastně my tvoríme spolu s Jurajom. A i vlastně kopita, na kterých se vyrábají tyto topánky, jsou naše, my jsme jich vlastně vymysleli tak, jako si predstavujeme, alebo tak, jako vieme a máme naštudované, že vlastně zdravá noha by mala vyzerať. A vlastně podle toho, podle těchto principů jsou tyto topánky urobené. Takže je tam vtisknutá tvoje duše a nějaký design, je to tak? Presne tak. Já hovorím takto všetkým, že tyto topánky jsou preto super, lebo my si ich prostě robíme pre seba, aj pre seba. My v nich chceme chodit a chodíme, takže oni musí být naozaj, že 100% pohodlné. To můžu potvrdit, protože dneska vlastně si tady Lenka, Juraj a Peter, který dělá marketing, zkoušeli nový model bot, který asi nemůžeme ještě ukazovat. A chodili tady v tom vlastně dneska půlku dne a testovali, jak se v tom cítí a tak dále. Což mi bylo sympatický, protože si moc nedokážu představit, že by se tohle mohlo stát, kdybyste třeba jakoby šili boty nebo se nechali vyrábět třeba v Číně, tak by to asi bylo mnohem složitější. A vy se držíte teda Evropské unie 100%, je to tak? Přesně tak. Na tom se dáváme velmi záležet, lebo vážně chceme, aby mali tu u nás v těchto regionech ľudia prácu a aby nevymrelo to krásné remeslo. Teda jako, já si myslím, že by to byla velká, velká škoda. Pokud se nepletu, tak vy jste na prvních modelech měli berušku, je to tak? Přesně tak. Kam tak? Zmizela? Beruška zmizela, lebo žebraj byla velmi ženská. Takže vlastně beruška byla hlavně na nosičoch na začátku a tam to až tak nevadilo, lebo nosiče byly většinou, takže maminky si ich kupovali. No ale keď jsme začali vyrábať barefootové topánky, tak jsme se rozhodli, že by bylo dobré, keby jsme tu berušku už nějak tak odstránili. Pohřbili. Z toho Ježiš, chudátko. Že je to také prostě neutrálnější, univerzálnější pro všetkých. No a teďkon mi řekni teda, když jste se zbavili téhle jako feminní nálepky, kterou teda byla beruška, protože to vzniklo u nosítek, chápu tu logiku, tak teďkon kam cílíte? To je to spíš jakoby pro mladý aktivní lidi, hipstery, maminky na rodičovský, nebo koho chcete zasáhnout? Jaká je vaše cílová skupina? Všetkých. Všechny? Myslíš, že barefoot obouvání je pro všechny? Já si myslím, že určitě. Toto bereme přesně také, jako keby naše poslání největší a takovou výzvu, že já bych strašně si přála, keby v budoucnosti všetci ľudia chodili v barefoot topankách, lebo já v tom vidím naozaj obrovský význam a obrovský prínos pre celé tělo, aj mysel. No, já se ptám záměrně, tam směřuju, protože když jsem na Instagram dával okýnko s otázkama, ať mi lidi píšou svoje dotazy na barefoot boty, tak já jsem toho důkazem. Já jsem byl taky plný předsudků vůči barefoot obouvání, považoval jsem to za alternativní záležitost, za takovou jakoby hodně alternativní, která mě vůbec nalákala a myslel jsem si, že přece to nemůže vůbec v něčem být dobrý, když chodím vlastně jako venku neobutej, že jaký řád ta noha bude mít, jak to může fungovat. A přesně v tomhle tom stylu spousta těch otázek je. Takže první předsudek, možná předsudek, možná mi to potvrdíš nebo vyvrátíš, je, může mi vůbec ta bota udržet nějaký řád, nějakou klembu? No, klemba ona ani nemá udržať. Klemba je vlastne niečo, čo sa má vytvoriť prirodzenou cestou. Čo je niečo proste, čo sa vlastne vytvorí tým, že budeme tú nohu prirodzene posilovať. To znamená, že keď budeme chodiť iba bosy, čisto bosy, to je úplne najlepšie na klembu.
A to, že ľudia používajú tie vložky, ktoré im umelo vytlačajú tú klembu, to je proste iba umelo niečo vytlačené, urobené, čo v podstate nie je prirodzené. A vy, ako náhle si tú vložku vyndáte, alebo začnete chodiť bosy, tak tá klemba vám zase spadne naspäť, lebo je iba umelo vytlačená. Takže v podstate táto bota má taký princíp, že posiluje celé to chodidlo a v podstate aj celé telo. Uh-huh. Zapájate svaly, o ktorých ste možno ani nevedeli, že máte na chodidle a na to celých pravda, nohách. To je pravda. Je, jako takže... Po první procházce Prahou na tvrdý dlažbě jsem byl dost jako zničený, teda, řekl, než jsem se jako do toho dostal. Ideálne je začínať na mekom povrchu, akože rozhodne. Potvrdzujú. Ja som si dal procházku rozhodne. Prahou asi 7-hodinovou, no. Tak to som rada, že si pri tom ostal. No a pokračuj, ja som ťa prerušil, ale tam vlastne smeruje môj dotaz, co väčšina z lidí, ktorí sa asi koupí túhle stú botu, pretože samozrejme i cenové je dražší, co sme teda dneska videli tady, vlastne túhle stú botu, než vyleze hotová, tak vezme do ruky 100 lidí, v šeftovský dílně, což je strašně moc, ani jsem to mě překvapilo. Ale je to i pro lidi, kteří žijou ve městě, kteří v podstatě pořád chodí po tvrdém povrchu. Já si myslím, že určitě ano. Vzhledem na to, že ako naše města vyzerají, že vlastně tam nenajdeš ani v Prahe souvislý jeden hladký tvrdý povrch, ten povrch se aj vo velkých městech strieda. Prostě je tam někde chodník popraskaný, někde jdeš po dlažbě, někde prebehneš po tráve, takže já si myslím, že nie je to nic strašného. Ani do mesta. Uh-huh. Samozrejme, nedoporučujeme s tým úplne že začínať, že obuješ si boty a ideš na 7-hodinovú prechádzku po Prahe. Takže ideálne je naozaj niekde po lúke sa ísť poprechádzať, po nejakých kamienkoch, ktoré presne na toto tiež smerujú niekedy ako dotazy u nás, že nebudem cítiť každý kamienok, tak my hovoríme, že ale to práve o to ide. Ty máš cítiť každý kamienok, ale ten kamienok ti nebude nepríjemný, ale bude ti skôr ako keby stimulovať tú nohu, masírovať, taká ako akupunktúra. Vlastne. Pravda, že sa na to človek zvykne. Ano. Že ze začátku to možná bolí, nebo je to nezvyk, uh-huh. Ale mne už teďkon třeba, když šlápnu, nebo když jdeš po takovým tom asfaltu, ve kterém jsou ty kameny zalitý, ano. To je asi nejproblematičtější povrch třeba pro mě, uh-huh. tak už mě to tak jako nevadí, ale ze začátku to bylo o zvyk, no. Určite je to o zvyku, len no, bohužiaľ si na to musíme zvykať. Keby sme tak chodili od malička ako naše deti, ako teda moje deti napríklad, tie sa vyzujú hoci kde a proste bežia po štrkovej ceste a vôbec im to nevadí, pretože majú tie nohy zvyknuté. To byl môj argument vlastne pro to, proč když my sme pořídili detem barefootový boty, tak taky sa mňa na to ptala spousta lidí, tak som říkal, ale deť celý léto biehaj bez bot. Ano. Takže teď jenom jim chráním podrážku, aby nebyly volepený od asfaltu nebo tak. Dost často se lidi ptají, ale proč jsou ty boty tak drahý? Oproti běžný konfekční obuvi. Protože jsou na nich použity ty nejlepší materiály. A je za nimi kus roboty, jako jste mohli dneska vidět. Ruční takže, práce. Přesně tak. My si dáváme naozaj záležet na tom, aby byly topkové materiály, které se dají zohnat. Z tohto regiónu, z Európy, aby to neboli žiadne čínske... No, dobre, to už nechcem hovoriť. Chtěla si říct slovo šity? tak já to řeknu za tebe, já můžu. Tak jo, Lenko, já děkuju za rozhovor, přeju hodně štěstí a vás poprosíme, jestli byste nám do komentářů po tohle video napsali buď to vaše zkušenosti s barefoot botama, nebo vaše otázky, proč se třeba barefoot bot bojíte. A já poprosím Lenku, jestli by ona nebo její tým mohl ty komentáře číst a případně nám tam odpovídat, protože tam bude asi hodně otázek. A pokud se vám tohle video líbilo, tak nám to dejte vědět takhle tímhle svým lajkem a budeme rádi i za odběr tohle kanálu. Mějte se hezky, ahoj. Děkujem pěkně. Ahoj.